Adam. Dobrý. Já nemám. Já nemám. Tak díky. Jo, a vynáším. Já vám. Hala. Spudek. A piky. Ajo. No, ha, ha, ha. Já nemám. Já tady. Já jsem Schwartz. Duši? Tak dobře teda. Tady Filek. Hele. Tady.
Tady. Hop! Yo, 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 yo! Hop!
Hop. Moc příjemné. Teplo na kloub. Dobrý. Hop. Так добре тарівці пшеналам. Юпі! Так сам крал! Ти ж свій краловна! Весел, весел! Tol? Pogal sal. Cantare. Papa. Sem kral, jo. Ah!
Pojedem. Dobrý.